zdravím opět našich divákov, přinesli jsme vám už rozhovor s Thundercatom a dneska je s námi zase pán priamo z biznisu, vedle mě už sedí Zdeněk Pelc, který je riaditeľom GZ Media, čo je, ak se nemýlím, najväčšia továreň mimo iného aj na vinily na svete. A spýtame sa ho pár otázok, najmä ohľadom výroby tohto, kedysi už sa hovorilo, že strateného média. Takže čo si myslíte, čo sa zmenilo, že je to zase späť? No, upřímně řečeno, kdybych si to uměl vysvětlit, tak bychom byli v tom ještě dál než jsme, protože tohle je velmi zvláštní případ. Jsou věci, které trvají mnoho a mnoho let, já nevím, pivo nebo takovéhle věci. Jsou věci, které se objeví a po nějakém čase zmizí. Ale aby něco prakticky zmizelo z trhu, a pak se zase vrátilo v celý slávě, to jsou naprosto výjimečný případy. No, my jsme měli to štěstí, že jsme u toho vydrželi, že jsem tenkrát rozhodl, že to nezlikvidujeme. Samozřejmě zmenšili jsme tu výrobu velmi podstatně, ale řadu těch zařízení jsme si podrželi různě demontovaný ve skladě, takže měli jsme potom nějakou dobu z čeho čerpat, když ta poptávka začala zase stoupat a stoupá teď s běsilým tempem, stoupá 40-50% ročně. A nevíte si to vysvětlit, že proč zrazu narastá znova ten záujem o ty vinily? Tak určitě je proto několik faktorů. Jeden z nich je toho, že řekněme nějaký takový ty okrajový hudební proudy, který nejdou s tím mainstreamem, ty si vždycky drželi nějakou odlišnost, takový ty hard rockový skupiny a punkový, který zůstávali u těch vinylových desek. Pak se k ním přidali DJové, kterým to taky víc vyhovuje než ty CDčka. No a to už potom následovala potom vlna mladých lidí, kteří samozřejmě po vzoru těchto kapel a DJů prostě chtěli to mít doma taky. No a pak už zjistili ten mainstream, že je to zase zajímavý biznis a tak se na to vrhnul taky a to je důsledkem toho, ale ta veliká poptávka. No a druhá věc je to, jak prostě lidi opouští ty, řekněme, pevný fyzický média a všechno se stavuje elektronicky, tak podle mého názoru někde existuje nějaký stupeň nasycenosti, že je hezký prostě si stáhnout muziku a poslouchat to se sluchátkama na uších někde nebo, ale prostě lidi taky zároveň chtějí prostě mít něco takového, já tomu říkám touchable, prostě něco, co si můžou vzít, když k tomu mají vztah, co chtějí mít fyzicky doma, jo? Je to jako s knížkou, třeba už se knížky tolik neprodávají jako dřív, ale prostě když je to dobrá věc, tak to člověk chce mít doma a to ten vinyl, to je prostě něco jiného, když ho držíte v ruce, než kus, no, malý kousek plastu, jako je to CDčko, jo? Takže jsem skutečně zažil to, že jsme dělali pro jednu velkou banku vinylové desky propagační a jejich požadavek prostě byl, musí to být co nejtěžší, aby bylo vidět, že prostě něco dáváme, jo? Že to není prostě lehoučky nějaký šum, nebo ne, tak prostě takhle se na to spousta lidí kouká a pak nemůžu pominout to, že se našla celá řada milovníků u vinylu, kteří říkají, že ta hudba z toho je prostě lepší, že je proto lidský ucho a dávají tomu jako přednost. Tak, a to je taky fajn. Mm-hmm. A vy sbíráte vinily? Tak já určitě sbírám vinily. Tak možná je sbírám až moc, protože mi to furt doma nějak třídějí a furt... A máte nějaký oblíbený? Tak já nejsem žádný velký znalec hudby, jo. Pro mě je to biznis, ale mám samozřejmě, jo. Tak všechno je to tak z té doby mládí, konec 60. 70. let, jo. Takový Smokey a Bee Gees a prostě takovýhle věci. No. Jasně, samozřejmě.
Riešilo sa to už aj na vašej prednáške. Vy ste spomínali, že párkrát sa už stalo, že ste odstrihli nejakého zákazníka, keď jeho hudba s vami ideologicky nesedela. Vedeli by ste to upresniť a možno povedať, že o čo sa jednalo, nemusíte konkretizovať, ale zhruba čo vám vadí? Tak vadí, vadí nám takový ty, ty krajní směry, který, já nevím, se objevují někde prvky fašismu nebo něco takového, takže ono to nepoznáte, protože já jsem říkal, že děláme denně 170 titulů a děláme to dohromady, já nevím, možná v 75 jazycích, ne teda každý den, že prostě překládat tyhle ty písničky, notabene kolikrát tam nejsou, nebo většinou to ani ty texty nejsou, to by se muselo překládat jako uchem, jo. To prostě není možný, no, tak, tak my máme, my nemůžeme dělat selekci titulů, ale děláme selekci zákazníků. Takže prostě, tak dodatočně vám jako dá vědět. Když nějaký ten zákazník zjistíme, že je prostě na tomhletom, v tomhletom směru, tak, tak to prostě zarazíme a už si nechceme nic mít společného. Jasno. Naštěstí jsme v té pozici dneska, že už si můžeme vybírat, takže... Hej. A keď jste nebyli? Keď jsme nebyli, tak to rozhodování bylo těžší, ale přece jenom jsou nějaký, nějaký meze, přes který člověk nemá. Samozřejmě. Samozřejmě. A vy jste jako lodenice boli podľa mojich informácií vybudovaná celá dedina v podstate za účelom, kedy sa strana rozhodla vyrábať pre RVHP zrovna tam vinily. A v čom sa, čo sa zmenilo oproti socializmu možno vo výrobe alebo v spôsobe riadenia tej firmy? Je nejaký rozdiel oproti vinilom vylisovaným vtedy a dnes? No, tak ja asi bych měl přesně nejdřív ten, ten začátek. No, tak Lodenice byla vesnice, která existovala nezávisle na nějakém takovémhle projektu. Jo. Je pravda, že z kraje 50. let nebo na konci těch 40. let byl vypracovaný takový projekt vybudovat z Lodenic takový gramofonový městečko, který by bylo sídlem kultury. Tam, tam měly být i studia filmový a mělo to být víceméně takový samostatný, samostatný území s hřištěma, parkama a s takovýhlema věcma. Dokonce k tomu byl přičleněný i státní statek, že bude vyrábět potraviny speciálně pro tenhle ten podnik. Jo. No tak jako samozřejmě z valné většiny plánů tehdejší doby nezbylo nic, tak, tak tady z toho taky nezbylo skoro nic, kromě kromě těch gramofonových, gramofonových závodů. No. Tak, ta, ta druhá, nebo ta otázka byla... To jsme A z hlediska toho, tak tohle nebylo míněné jako výroba pro celý RVH. A ten rozdíl mezi lisovaným vinilem ze socialismu a dnes? Ne, prakticky, prakticky není. Skoro žádný. Jo. Jasně. Ten rozdíl je, že dřív se to dělalo na relativně nových strojích. Dneska, protože nikdo nic nevyrábí v oblasti této technologie a my si musíme dělat, sami, tak děláme většinou na starých strojích, i když teď postupně začínáme uvádět do provozu nové kapacity, které jsme sami se strojili a které jsme buď sami, nebo v kooperaci s někým vyrobili a začínáme vyrábět. Hej. Ten proces, jako to všechno vyzerá, jsem už viděl na vlastné oči, čiže nemá smysl to moc ďalej prechádzať, ale zaujala ma taká kuriozita, že za manuálnymi strojmi pracovali exkluzívne ženy a za automatickými takmer exkluzívne muži. Prečo? No tak vychází, vychází to z toho historicky, že ty ženský, kterých jako asi nesmírně vážím, který na té lisovně dělají, protože to není jednoduchá práce, prostě mají větší trpělivost a jako větší výdrž u toho tu celou šichtu stát a manipulovat s tím.
jsou z hlediska těch prstů na tohle to i šikovnější, prostě než chlapí, žádný chlap tam nedocílil nikdy, když jsme to zkoušeli, srovnatelný výsledků s těma ženama. No a u těch automatů je to zase obráceně, automaty jsou zase, řekněme, technicky o dost složitější a ty ženy tam prostě tuhle práci nezvládají, i když tam máme teda taky dvě velmi šikovní, které jsou na špici vůbec, jo, ale není jich moc. Jo, takže tam dělají zase převážně chlapí, protože tam to není pořád, aby tam někde něco předával nebo tohle, ale když se tam něco stane, tak tady něco přenastavil, tamhle něco povolil, nebo aby to zase běhalo. Jasně. A na to jsou zase lepší ty chlapí. No. Tak ale máte dobrý postřeh. Jasné. A na záver se vás ještě spýtám, ako vidíte budoucnost vaší firmy, lebo jste si určitě preskakali mnoho a priamo jste zažili, ako ten trh išiel až na dno a teraz je späť na dole. Tak to se, já ji vidím dobře, tak už ještě bylo špatný, kdybych ji viděl špatně, když řídím tu firmu, řídím ji už 32 let a prostě my jsme za celých těch 32 let nikdy nepropouštěli, nikdy jsme nebyli v červených číslech, věci se měnily, odcházela gramofonová deska, přicházelo zase něco jiného, teď odcházejí digitální nosiče, ale my si vždycky najdeme nějaký jiný výrobní program, ale to důležité je, že si ho najdeme včas, ne až když už máme problémy, když už potom se ta loď potápí, tak začít něco hledat, jo, tak akorát záchranný člun. A člověk, já říkám, prostě ten management musí vidět za rok, musí vidět dál než na 3, na 4 roky dopředu, nebo na půl roku dopředu. Jasne. Dokonce. Jo, jako dneska, když si prostě spousta lidí myslí, že může dělat všechno a ředitelé, že jsou ředitelé čehokoliv, jo, tak takhle podle mě to nefunguje, je to hluboký omyl. Člověk o tom musí něco vědět, když o tom něco ví, tak ještě furt potřebuje mít zdravý úsudek do té budoucnosti, aby tu firmu připravoval na změny. Jasné, tak vám želáme veľa ďalšieho zdravého úsudku a veľmi veľa vylisovaných platí. Ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem vám za pozvanie.